dobrý večer, děkuju. Teď se lidi dost jako vzájemně i strašej, tím bojí se toho, že přijdou do Evropy Arabové, bude tady plno Arabů, víc než nás prostě ostatní, kteří vymřem, nebo nás bude prostě míň, budou nás ovládat, lidi se toho bojí. Takhle, já vás chci uklidnit, jako stane se to. Ale proč se bát? Jo, teď nás právě strašně třeba politici, přijdou Arabové, nás budou ovládat, bude tady multikulty. Vy si myslíte, že když nás budou ovládat Arabové, že oni mají rádi multikulty? Ne? Klid, jo? Žádnou paniku, všechno bude podle jedné nějaký fazony, jo? Ono se toho vlastně tolik nezmění, prostě v té rodině ty příkazy budou dál, ale budou jezdit opačným směrem. Prostě mě bude muset manželka poslouchat. Každá. Jo? Já nevím, jaký to je v mnoho manželství, vím, jaký to je v manželství, ale právě si představuju, jak ten manžel od těch několika manželek si od nich chce odpočinout, jde do toho baru, jo, v té době už se bude nejspíš jmenovat Allah Akbar. A teď tam valí takový ty klasický klíny do hlavy nějaký slečny, říkají, slečno, moje manželka koupí samozřejmě nějaký ten drink, aby ho poslouchala, a teď jí říká, slečno, moje manželky mě nerozumějí. Ani jedna si to bude tím, že jsou to Arabky. A já neumím arabsky. Ale já, když jsem si je pořídil a přišli mi, já jsem nevěděl, že jsou to Arabky. Když přišli, byli zabalený, teprve až když jsem je rozbalil, jsem zjistil, že jsou to, ale ne nějaký mladý, jako křupavý, nějaký starší, nějaký second hand. Ne, já myslím, že nikdo, jak jsme tady, jsme nikdo pořádnou Arabku neviděli, protože pokud jste ji viděli, tak nebyla pořádná. Hleda byste si ji vzali. Pořádná Arabka jenom ta, která je zabalená. Jo? Vypadá jako taková zvětšená figurka člověče, nezlob se. Mluvme třeba o tajkách. Jo? Já jsem někde čet, že v České republice na 19 tajek připadá jeden tajec. Ten se má. Pozor, jinde jsem zase čet, v Tajsku jsou tajky, ženy, často muži a vesměs o tom ani nevíme. Pozor, můžeme si být tak jistý poměrem tajek na Tajce u nás? No. Já si myslím, že když má nějaký účastník tajský masáže erekci, tak je na nejvíc vhodný, aby to nebyla ta tajka. Ono se říká, že když chlap s ženskou žijou spolu třeba desetiletí, dlouhou dobu, si představte, co je pro vás dlouhá doba, tak i dva roky, že jo, může být, ale když spolu žijou velice dlouho, tak je velice jaksi výhodný a dobrý, když toho mají co nejvíc společného. Jo. Já si ale myslím, že není úplně vhodný, aby to, co mají společného, byl právě penis. A když, tak by ho ta manželka měla mít menšího. To si pamatujte, že když má ženská větší penis než ten chlap, tak to ve vztahu nikdy nedělá dobrotu. No? Ale já myslím, že teď se jako předpovídám a cítím, doufám, že se to pomalu děje, že se vrací taková ta noblesní móda, kdy se lidi randějí, scházejí se opravdu fyzicky, že teď na to zase bude čas a bude toto správný, což v případě rande na slepo třeba s tajkou znamená, ať jako první ze všeho nejdřív ukáže kundu. Ale věcně, pro kontrolu, nevzrušovat se. Ono rande na slepo s tajkou je hezká věc, ale poslední věc, kterou chce vlastně chlap při rande na slepo s tajkou nahmatat, je penis. Jo. Pak už ho musíte vyhonit, to je slušnost, jo? Ale jsou situace, kterým chcete nějak jaksi předcházet, že jo? Jako... Samozřejmě. Ono slovo tajka někdy varuje ten kořen slov, to jak vám zní, že v tom slově, jak si cítíte, vidíte něco podezřelého. Samozřejmě kořenem slova tajka je tajit. Jo? Pozor, to by vás jaksi mělo víst. Jo? Nebo vůbec kořeny slov jsou jaksi zajímavý a návodný. Nebo Brno, podobně jako Budapešť, je vlastně složená ze dvou slov, taky Brno má dva kořeny slova, což je zvláštní na tak malé město, ale aspoň... Jsou to dva kořeny slov, který vlastně hodně napovídají o tom místě. Brr. No. Takže jaksi slovo tajka je od slova tajit. Takže opravdu, když půjdete fyzicky na nějaký rande na slepo, tak ať vám nejdřív ukáže kundu a pak obličej a pak se můžete bavit. Protože jste normální. Díky, hezký večer.